Číslem 26 na kandidátce Občanské demokratické strany. Nyní má mikrofon pan Tomáš Hajdušek. Ještě jednou hezké odpoledne. Hezké odpoledne vám všem, budějovičáci, zde na krásném budějovickém náměstí, na kterém můžete být právě pyšní. Dovolte mi, abych i já vás pozdravil. Já jsem zástupce okresu Strakonice na jihočeské kandidátce ODS, konkrétně pocházím z poměrně malé, možná velké vesnice Katovice. Nicméně tady v Českých Budějovicích jsem často, protože pracovní povinnosti co by daňového poradce mi často velí jezdit na finanční úřad do Českých Budějovic a na finanční ředitelství. A navíc k tomu můj mladší syn hraje za budějovické Dynamo fotbal a je zde na internátu u Hvízdala. Já využiju toho fotbalu a poblahopřeju budějovičákům včerejšímu vítězství nad Sigmou Olomouc 2-1, kterým jste udělali velký kus k záchraně. Já si to taky přeju, protože jsem fotbalový činovník a vím, že to má velký význam, aby Budějovice hráli ligu. To jsem trošku odbočil od politiky, nicméně chtěl jsem vás takto přivítat. Počasí nám ne úplně přeje, je vidět, že my jsme strana, která neumí poručit větru, dešti, o to jsou tady jiní kabrňáci, ale neumíme poručit přírodě, ale známe řešení na to, jak vyléčit naší společnost a jednotlivá řešení vám dneska v postupem času budeme představovat. Takže ještě jednou hezké odpoledne. Pan Tomáš Hajdušek, 6 na kandidátce s číslem 26.